Pojďme na Slenice, dobré ráno. Ode dneška jsou opět průjezdné tunely Lochkov a Chalupice na Pražském okruhu. V předchozích 14 dnech se průběh i teď, a to na rychlostní silnici R7 na 14,5 kilometru ve směru na Prahu havaroval kamion. Skončil mimo silnici, v tuto chvíli ho vyprošťují, je tam výrazně omezen provoz, déle se zdržíte. Připomínám i nehodu na Znojemsku, která se stala v Jihlavě ve Znojemské ulici. Tam se střetl traktor s osobním autem, průjezdný je tu pouze jeden jízdní pruh. Tady počítejte se zdržením a přesouváme se na Písecko. Nehoda osobního auta potom komplikuje provoz na silnici číslo 20 u obce Předotice. Tady se krátce zdržíte a pozor potom na Bruntálsku v Krnově v ulici Maxima Gorkého. Se střetla dvě osobní auta a blokují tu jeden jízdní pruh. Proto i tady při průjezdu Krnovem si nechte časovou rezervu. Na dálnici D5 potom na 120. kilometru ve směru na Rozvadov stále stojí porouchaný kamion. Provozu nebrání, ale raději pozor. A potom ještě dejte pozor na porouchanou dodávku, která komplikuje provoz na Bladensku, a to mezi obcemi Černá Hora a Milonicemi. Raději zpomalte. Pojďme se ještě podívat, jak krátce před 7 hodinou projedete hlavním městem. Ještě připomínám, že v Holešovicích v Bubenské ulici stále nefungují semafory. Na místě je policie a provoz odklání přes ulici Veletržní. Na místě už se tvoří kolony, takže čekejte zhruba 10-minutové zdržení. A jak projedete jinými místy Prahy, stále dobře průjezdná ulice 5. května, příjezd po dálnici D1 v obou směrech bez problémů. Když se podíváme na Nosilský most, i ten je zatím dobře průjezdný. A jak se změnila či nezměnila dopravní situace ve Wilsonově ulici, i ta je zatím čistá, téměř bez aut projedete bez zdržení. A přesouváme se i na příjezdy do Prahy v Holešovičkách. Tady už výrazně zhoustl provoz, kolona už popojíždí ve směru do centra, opačný směr je stále dobře průjezdný. A pojďme i na další místa, díváme se na Barandovský most, tady zatím ještě stále doprava plynulá, a přesuneme se i na Harfu, tady už také popojíždí kolona, a to ve směru do centra. Ten opačný směr ven z centra je dobře průjezdný bez zdržení. A ještě mapujeme také křižovatku ulic k Barandovu a Lamačova, i tady se jezdí plynule a zatím žádné zdržení. Tolik aktuální doprava, pokračujeme zprávami, má je Světlana Vitovská. Hezké ráno.